Víra hory přenáší. 13. června 2020. Monike Matthew, Galaktická federace. Království obskurdity nebude trvat dlouho, protože my, vaši galaktičtí bratři, spolupracujeme s hlavami vlád, kteří naši pomoc přijali a kteří souhlasili ukázat, jak je to ve skutečnosti. Chráníme hlavy vlád, které souhlasí se spoluprací. Kontaktujeme je fyzicky nebo telepaticky prostřednictvím hluboké intuice. Snažíme se pracovat v maximální možné míře, abychom ve vztahu k lidem hráli aktivní roli. Stačilo by trochu více v uvozovkách prezidentů otevřených světlu a váš svět by vyřešil vše za okamžik. Váš život se proto může měnit velmi rychle. Nebo trochu déle. Čas pro nás neexistuje, je iluzí třetí dimenze, ale protože žijete v této době, respektujeme ho. Jste všichni božské bytosti od doby, kdy jste byli všichni stvořeni zdrojem, protože ve vás všichni máte božskou částici, takže všechno se může velmi, velmi rychle změnit, pokud si to všechny lidské bytosti uvědomí a řeknou. Nyní chceme žít jinak, chceme žít v bratrství, ve světě, kde budeme v bezpečí, chceme žít ve světě úcty, radosti, ve kterém nikdo nikoho nemění. Když formulujete určitá přání s naléhavostí a silou, uslyšíme vás a pomůžeme vám zvýšit dar lásky, který dáte životu. Přejeme si, abyste se mohli zcela osvobodit od tohoto virtuálního vězení. Jste ve virtuálním světě. Je to svět otroctví, protože technologie a počítače jsou přivedeny do extrému, pokud jde o lidskou schopnost integrovat je do svých životů, aniž byste byli zotročeni. Co vám můžeme říci o vašem osudu, co se stane na vaší planetě? Můžeme vám jen říct: mějte víru. Víra je schopnost bytosti najít to, čím skutečně je. Víra v sebe samého a v to, co vás obklopuje. Víra není náboženská víra, ale něco, co pochází ze srdce a vědomí. Některé bytosti jsou nadané více než jiné tím, že mají tuto hlubokou víru. Jiné mají ego nikoli ve špatném slova smyslu, které vyvolává otázky, které je nutí váhat. Víra může hýbat horami, pokud jste si jistě, čeho vaše víra dosáhne. Nemluvíme o zázracích, ale žádáme vás, abyste tuto víru rozvíjeli, protože pokud se bude rozvíjet, budete mít důvěru ve svůj postoj. V hloubi sebe budete vědět, že vše je na svém místě, abychom pokročili ke zlatému věku, který si každý z vás přeje v hloubi sebe. Na samém začátku příštího cyklu už nebudou divoká zvířata, budou zde pouze volná zvířata, zvířata, již nebudou škodlivá, a to ani těm, kteří se živí jinými zvířaty, protože dojde ke změně jejich vědomí. Zvířata mají vědomí, které není vědomí člověka, ale jsou schopná lásky. Od chvíle, kdy existuje láska, existuje embryovědomí. Zvířata, která se živí svými malými bratry, v příštím cyklu nebudou, budou se živit energií a rostlinným královstvím. Zvířata, stejně jako lidé, budou zcela vegetariáni. Je nutné, abyste nám pomohli, aby tento nový svět nepřijel za tři nebo čtyři roky, ale co nejrychleji. Zveřejnění armádních informací o UFO 25. června 2020. Americký senát nařídil armádě, aby vydala veškeré informace o mimozemšťanech nejpozději do 180 dnů. Výbor Senátu Spojených států, odpovědný za spravodajské služby a zvláštní služby, hlasoval ve prospěch vyhlášky požadující, aby spravodajství a ministerstvo obrany. Poskytlo podrobnou veřejnou analýzu všech údajů o tzv. neidentifikovaných jevech atmosférického původu, včetně invazí UFO zaznamenaných piloty námořnictva v posledních letech. Rozhodnutí obsažené v každoročním návrhu zákona o spravodajských službách které očekává plné přijetí senátem vyvolalo neuvěřitelnou debatu senátoři se ptají jak aktivně sleduje vláda hajtech letadla neznámého původu létající nad spojenými státy ve vyhlášce senátoři píší Výbor je i nadále znepokojen tím že federální vláda nemá jediný komplexní proces shromažďování a analýzy spravodajských informací o neidentifikovaných leteckých událostech, a to i přes jejich potenciální hrozbu. Výbor chápe, že příslušné informace mohou být citlivé, ale domnívá se, že výměna informací a koordinace ve spravodajské komunitě byla nekonzistentní a tato otázka nezískala náležitou pozornost vedoucích pracovníků. Veřejnou analýzu situace, která umožňuje zveřejnění určitých tajných informací, by měl Senátu a veřejnosti poskytnout ředitel Národní spravodajské služby a minister obrany do 180 dnů od hlasování. Poprvé byli senátoři oficiálně informováni o pozorováních neidentifikovaných letadel námořnictva na konci roku 2017. Jak se ukázalo, senátoři byli velmi překvapeni skutečností, že Pentagon několik let tajně vyšetřoval pozorování a vedl rozhovory s piloty, po kterých vydal námořníkům nové pokyny, jak takové incidenty nahlásit. Nyní skupina Senátu, jemuž předsedá republikánský senátor Marco Rubio, nařizuje exekutivě centralizaci všech nezbytných informací o takovýchto průnicích, získaných z celé řady zdrojů, včetně Úřadu námořního spravodajství, FBI, satelitů nebo jiných technických prostředků. Zároveň kancelář senátora Rubia zamítla žádost o připomínku, přičemž poznamenává, že Senát považuje tento krok za hlavní vítězství pro zastánce propagace vládního výzkumu UFO. Toto usnesení legitimizuje problém tak, jak byl. Nyní mohou lidé mluvit o UFO, klást otázky o UFO a Nebojí se, že budou zesměšňováni jako nositelé alobalových čepic. To vše je nesmírně důležité, uvedl Christopher Melon, bývalý vedoucí důstojník zpravodajské služby Pentagonu a úředník senátu, který také trval na dalším výzkumu této problematiky. Christopher Melon také dodal, že. Nyní za předpokladu, že zpráva Pentagonu je řádně připravena a doručena, není možné posoudit důsledky. Mluvíme o uznání existence neznámé hrozby a vojenské zranitelnosti ze strany podivných sond navštěvujících naši planetu. Redakční komentář od pádu létajícího talíře v Rooseveltu byli lidé, kteří se pokusili diskutovat o tématu UFO, zesměšňování úředníky, protože oficiální paradigma tvrdí, že neexistují žádné UFO. Asi před 15 lety však došlo k bodu zlomu a armáda a senátoři začali ex post vysílat o setkání, to znamená bývalí vojenští funkcionáři, bývalí senátoři, kongresmani a tak dále. A od té doby inteligentní lidé předpovídali, že proces začal. Brzy Senát Spojených států vznesl otázku o talířích. Samozřejmě to trvalo dlouho, přesto se tak stalo. Od nynějška jsou oficiálně uznány návštěvy jakýchsi temných humanoidů na Zemi, ale lze o tom veřejně mluvit. Je zřejmé, že v příštích 180 dnech Pentagon poskytne veřejnosti podrobnou zprávu a zveřejnění přijde. Z největší pravděpodobností se tak nestane ani po 180 dnech, ale před americkými volbami, po nichž Trump vejde do historie jako osoba, která byla první a splnila svůj slib, aby voličům řekla pravdu o setkáních. Poté bude mít zaručeno 70% hlasů, takže sledujeme vývoj událostí.